Tak my se učíme prvouku a povídáme si o přírodninách, surovinách a výrobcích. Tady jsme si četli z učebnice. A tak mi zkus povědět o nějaké přírodnině a co z toho, jaká surovina a co se z toho pak vyrábí jako výrobek. Ovce. Tak ovce je přírodnina, dobře. A jaké suroviny nám dává? Suroviny. Vlnu, mléko a maso. Dobře, a co z toho už je výrobek? Surovina je to jogurt. Mléko a výrobek je tedy? Jogurt. Třeba maso. Jogurt. Od vlny výrobek je koberec, oblečení. Dobře. A od masa třeba párek. Dobře.